tomto svátku fotbalu jsou vlastně přítomní zejména rodiče a rodinní příslušníci hráčů zúčastněných družstev, ale samozřejmě chodí taky sportovní veřejnost. Myslím si, že na to finálové utkání Proboštova se Štětím se přijdou podívat i místní fanoušci, protože víceméně po sezóně a tenhle ten svátek fotbalu, který jsme dnes uspořádali, je vlastně vrcholem těch soutěží, ať už v těch kategorii žáků, tak v kategorii těch dospělých. V soutěži mládeže jsou vlastně účastníky první dva týmy z kategorie starších žáků. Hrajeme to ve dvou skupinách v rámci kraje. To znamená první a druhý tým ze skupiny A a potom ze skupiny B. Hraje se to křížem semifinále, první s druhým, druhý s prvním. Od přeborníka kraje se střetávají týmy FK Litoměřice a SK Roudnice. O třetí místo poté hrají týmy FK Litvínov a Mosteckého fotbalového klubu. Ve finále starších žáků se o první místo střetnou FK Litvínov a Junior Chomutov. A o třetí místo budou hrát hráči junioru Děčín a FK Litoměřice. V těchto zápasech se nám představí asi 120 dětí, teda v kategorii U12 a 13 a U14 a U15. Pořadatelem celé této akce je Krajský fotbalový svaz. Jsou tady také přítomní funkcionáři tohoto fotbalového orgánu. A vlastně po každém dvojutkání budou hned oceněni všichni účastníci těchto zápasů. Máme tedy poháry dva, každý účastník obdrží dva poháry za dlouhodobou soutěž a za ten dnešní finálový turnaj. Jsme nejlepší, že jo? A tady kluci hlavně jsme bojovali a jsme šampioni. Tady ten areál jsme vlastně vybrali vzhledem tomu, že tady má docela dobrý zázemí. Je to, dá se říct, na půl cesty pro všechny účastníky. Dnešní počasí samozřejmě nám přeje až moc, takže to počasí je trošku takový náročnější na to ukonání, ale myslím si, že jsme to tady zvládli. Máme tady dobře zajištěný pitný režim, nějaký občerstvení pro ty hráče, pro všechny i pro rodiče, takže si myslím, že den se povedl. Vítězové i poražení vlastně dneska dostávají vlastně ceny dvě a jedna cena vlastně bude první a druhé místo vlastně za tu dlouhodobou soutěž vlastně během toho ročníku, kterou vlastně hráli. To bude první a druhý místo v každý skupině, v každé kategorii a potom ještě vlastně jako mi navíc dneska dostává právě jako přeborník toho svazu pohár a dostanou všichni vlastně ostatní druhý, třetí, čtvrtý místo, jakožto finalisté tady toho finálového dne. Poprvé je to takový pilotní vlastně jakoby ročník. Samozřejmě ještě nějaké věci tady máme k tomu, abychom to nějaký ještě do příštího roku vypilovali. A vzhledem k tomu, že se přihlásilo i letos dost těch žákovských jakoby oddílů do těch soutěží, pak bude znova jakoby skupina A a skupina B a tuto akci plánujeme i na příští rok zase do nějakého jiného areálu. Všechny akce, včetně toho poháru dospělých, se vlastně jakoby kolujou. Třeba loni bylo finále poháru dospělých, bylo vlastně v Roudnici nad Labem. Letos jsme to přesunuli sem do areálu Baníku Soul. Vždycky to samozřejmě na tom jednání, vždycky ty kluby samozřejmě, je to pro ně i prestižní se takového jakoby spolupořádat s námi. Přijdu sem docela i dost diváků, má to dobrou atmosféru, takže určitě to každý rok to měníme, samozřejmě v návaznosti i na ty finalisty, aby to nikdo neměl úplně daleko. Vždycky se snažíme, aby to bylo někde na půl cesty a aby ty podmínky vyhovovaly pro všechny. Mladší žáky nám vyhrává Roudnice a starší nám vyhrává Litvínov. Proběhlo to 8 zápasů a myslím, že v krásné atmosféře se tady uskutečnilo celý finále a teď to zakončíme finále, kde se uskuteční zápas mezi Štětím a Proboštovem dospělých.